Zdravím všechny příznivce Max Power League, zejména opět ty, co holdují sérii V8 Supercars. Je neděle a to znamená jedno jediné, je tady druhý závod, čili nedělní tady v Townsville, ale než nám samotný závod začne, je na programu dne kvalifikace, která nám právě v těchto chvílích startuje. Jenom se pojďme podívat na mapu tratě, 13 zatáček, velmi slibné místa na předjíždění, ostatně v tom závodě jsme to mohli vidět, ale jenom rychle na o jeden závod starší tabulku než zdrávo. Zde můžeme vidět jedinou důležitou statistiku, Ondra Zaleš 7 pole position, Vladimír Zubaj aktuálně má 2, ale v pátek si vyjel ještě jednu, takže tam by měl být údaj 3 a David Čimoník, Petr Zoubek po jedné. Tudíž asi tak a my pojďme už na tu onu slibovanou kvalifikaci. V záběru Ondra Zaleš v tom pátečním závodě skončil až pátý, teda šestý dokonce, tady vidíte, že má krapec problémy. Ale to teprve jen teď zahřívá pneumatiky. Kvalifikace vypsána na 20 minut. Takže jak jestli skončí v téhle kvalifikaci, tak budou startovat do závodu. Dnes můžete sami vidět, do závodu opět slabá účast. 6 jezdců. Patrik Novotný, který má mimochodem dneska narozeniny, tím tomu přejeme vše nejlepší. Dneska bohužel nemůže jet. David Šimoník taktéž se na dnešní závod nedostavil. Z toho pátečního pole ještě jel Petr Zoubek. Ten taktéž dneska, mimochodem vítěz zpátku, taktéž dneska nedoplní jezdecké pole. No a pak kdo... A Vašek Jankovský ještě, abych nezapomněl. No a pak kdo pak se nám sem přidal a v pátek nejel, je Milan Radiměřský, tudíž doufám si říct, že Kuba Kráfek bude mít aspoň dneska rádoby s kým bojovat, i když ono bylo i v pátek s kým bojovat. No tak, tolik asi k úvodu, co, jaké je jezdecké složení dneska. No a my už pojďme na trať a věnujeme se kvalifikaci. Sledujeme Ondru Zaleše, který nám teď zajede své ostré kvalifikační kolo. Vlado Zubaj. Ondra Zaleš zatím druhý. Ten čas určitě půjde ještě dolů. Pojďme na prvního Vlada Zubaje, který ještě zlepšil svůj třetí, druhý sektor. Ten se před kvalifikací nechal slyšet, že ideální, že dá se zajet ideální kolo 1, 11, 3 desetiny, ale to by opravdu museli všechny sektory klapnout tak, jak mají. Zatím aktuálně nejrychlejší kolo tady drží, myslím, že Vlad Zubaj, hodnota 1, 11, 6 a teď zhruba pouhé 2 desetiny za ní, takže Vlad Zubaj už otvírá vrátka a klepešť pole position na dveře, protože tenhle čas už je hodně konkurenceschopný. A dneska asi hlavní kandidát Ondra Zaleš. Vidíte, co sektor, to desetinka na Vlada. Uvidíme, jak ten třetí se mu povede. Já myslím, že v tom třetím Vlado je, zdá se, býti nejlepší. Já myslím, že hodně ostatní jezdci ztráceli. Tak uvidíme. Byly to 20 a nějaké drobné. A dokonce, takže beru zpět, co jsem řekl, Ondra Zaleš ten třetí sektor lepší než Vlado Zubaj, ale vidím podle lifetimingu, že Vlado Zubaj ten první sektor měl velmi dobrý, avšak druhý sektor se mu úplně nepovedl, tak uvidíme, co vymyslí v tom třetím, ale to určitě atak na nejlepší kolo nebude. 15 minut do konce kvalifikace, ještě dlouhá doba. Za ten čas někteří by s ním byli spokojeni, Vlado Zubaj však nikoliv. Aktuálně třetí, Vojta Polesný. Dneska pojede druhý závod a nutno podotknout, že ten první
si zcela užil a podal něm velmi dobrý výkon. Teď jen matně zalovím v paměti, tuším, že skončil v závodě na čtvrté pozici za Vaškem Jankovským. Jo, mělo by to takhle být, ale teď zamířil do boxu, tak pojďme. Čtvrtý Pavel Jankovič, mimochodem na to jsem v úvodu zapomněl, když jsem říkal ty nové tváře dneska, ten také v pátek nejel, takže dneska ho tímto vítáme. A zároveň opouštíme, jelikož tohle kolo už nebude dobré. Pátý Milan Reňměřský, o tom už byla řeč, se zvěří, jak si dneska povede. Ale tohle nebyl úplně ideální průjezd. To pochopitelně po tom nepodařeném průjezdu zabalil do boxů. Jen připomenu, že tady kvalifikace je stejná jako u F1 v MPL, kdy jezdec nesmí dát ti escape, musí po ostrém kole zajet do boxů. Když nevyjde palivo, bohužel zůstanete stát na trati, pak dáte escape, ale na trať už nemůžete. A Vlado Zubaj, téže do boxu. Takže jste, jako by se teď domluvili. Andra Zales, s tím časem určitě není spokojený. Co Vojta Polesný? Ten ztrácí 8 desítek na prvního Vlada Zubaje. Pojďme se podívat na jeho počínání. Z onboardu kapoty. Stěžoval si, že nechápe, jak ostatní jezdci můžou do té první zatáčky brzdit. Asi měl na mysli lepší brzdný bod. Vidíte, téměř 0,3, 2,5 desetiny po prvním sektoru. Jde tady také o to nastavit, jak máte nastavená křídla. V téhle technické pasáži určitě větší přítlak se hodí na druhou stranu na těch rovinkách s nižším přítlakem. Budete horko těžko bránit svou pozici. A tohle je nádherná šikana. A tady nádherná zatáčka, kterou jezdci berou driftem, slidem, nebo jak se tomu říká, ale drift myslím, že bude na místě. A počkáme si na výsledný čas Vojty Polesného a myslím, že můžeme za malou chvíli na další boje. Vojta Polesný svůj čas nezlepšil. No a my pojďme už na boj o 4., 5., 6. pozici, kde je duo Jankovič, Kráfek, Radiměřský. Vidíte sami, Kuba Kráfek a Milan Radiměřský, velmi těsné rozestupy, téměř 0,1 a nějaké ty drobné. Pavel Jankovič míří do boxu. Pojďme na 5. Kubu Krávka, který zřejmě dneska na trati bude bojovat s Milanem Radiměřským, ale jelikož Milan ten páteční závod nejel, tak určitě Jakub bude mít výhodu volby strategie. Bude vědět, jaká strategie je už optimální, má o něco víc na to než Milan. Tudíž, jestli je mezi nimi nějaký rozdíl jezdecký, tak tohle se maže. A se viděli vzadu Vojtu Polesného, který mu ten vjezd dnes celá úplně vyšel. Pojďme si zás z replaye. Zajímavý moment. Bylo to v té zatáčce, kdy v pátek Ondra Zaleš tam přišel o šance na bednu, kdy tuším z druhé, třetí příčky, ano, tady to bylo, se tam poroučil do té zdi. A Vojta Polesný, no, chtěl jsem říct, že to zkouší znovu, ale
Po tomhle probrždění ten pokus upadá v zapomnění, ale má ještě necelých 10 minut. Ondra Zeleš teď zajíždí do boxu. Vlado Zubaj. Já si myslím, že může s tím svým časem být spokojen. No a Pavel Jankovič, ten je tak... No dívám se na ty časy kvalifikace a zatím to vypadá, že budeme mít z 6 jezdců 3 dvojčky. Zubaj Zaleš, rozdíl necelé 2 desetiny, Polesný Jankovič, rozdíl, dejme tomu 3 desetiny, Kráfek Radiměřský, rozdíl 1 desetina. Takže, myslím, že z dvojčky pro závod máme rozdané. Ale uvidíme, ještě je spoustu času na zlepšení z toho svého času. Tak nechme se překvapit, co budeme závěry dělat až po konci kvalifikace. Nevím, jestli jsem už zmiňoval, ale dneska řídíš safety caru Petr Kulhan. A velká škoda, Tomáš Uher byl před ještě na oficiálním tréninku a pak odešel, těžko říct, zda neměl rychlost a nebavilo ho to, nebo prostě jen si tak trénoval. Tady Ondra Zeleš zahřívá své pneumatiky. Každopádně je to velká škoda, že tuto sérii vždycky se najde někdo a jejich víc, kdo chybí, a zase na druhou stranu vždycky tam se najde někdo, kdo nejel a teď jede, takže přál bych si, aby se jednou všichni registrovaní jezdci sešli na jednom závodě a myslím, že to by bylo maso, nevěděl bych, kde s kamerou dřív skočit. Za to bych dal klidně ruku do ohně, ale uvidíme, nedělejme předčasné závěry, třeba v příští sezóně, možná i v téhle, se ještě dočkáme na vytrvalostní závod v Bathurstu, kde se pojede nějakých 1000 km, jestli to teď tak nějak dobře vím z paměti, by měly být i uděleny divoké karty. Zaslechl jsem v zákulisí informace, že Martin Zeman, Vojta Hujer, dokonce i řidič safety caru Víťa Vácha, tuším, by si tenhle vytrvalostní závod zajeli, ale no, o tom více, když tak v závodě. Pokládám, že nějaká nudná pasáž se tam vyskytne, ať bych byl rád v opak. A Vlado Zubaj určitě zlepšil někde svůj čas, protože ten náskok na Ondru Zaleše nabyl o 3 desetinky. Mrkněme se na to. 1:11.580, takže rekord tohoto okruhu, teda minimálně u nás toho jezdci jezdí. Takže Vlado Zubaj musel zajet hodně ideální sektory, vidíte to sami. V každém dal Ondrovi desetinku, v tom dal druhém 2. Takže já se na chvíli odmlčím.
Takže omlouvá se za pozdní příchod. Jen si mrkněme na výsledky kvalifikace. Tu vyhrál Vlado Zubaj o 40 tisíc před druhým Ondrou Zalešem. Tohle by měla být dozavru ta první dvojička. Ta druhá dvojička, třetí Vojta Polsný, Pavel Jankovič, 2/10 rozestup. Pátý, šestý Milan Radimirský, Kuba Kráfek, tam 1/10. Takže do závodu se máme určitě na co těšit. Prozatím se s vámi loučím a po krátkém warm-upu u závodu na viděnou. Jo, tak.